Vážené paní učitelky, vážené paní asistentky, vážený pán asistenti, na počest narození. Učitelé národu Jana Amose Komenského, my bychom vám tímto videem za všechno, co pro nás dělá práce s námi, vyžaduje hodně nervy. A i když to tak občas nevypadá, radosti, kterou do nás vkládáte, děkujeme za všechny znalosti, které nám přidáváte. Jsme vám vděční, že zrovna vy nás vzděláváte. Vaše modlí vám přejeme motivace, vzorné studenty, radost práce a v této nelehké době také hodně zdraví. Má smysl. Bez vás to nejde. Děkujeme. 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 Děkujeme.